Ano, samozřejmě, slova Egona Bára byla realizována, jak jste říkal, moc krát jste o tom mluvil. Zdá se mi, že je to spravedlivé a mnozí v USA přemýšleli, že vztahy mezi Ruskem a USA budou normální po rozpadu Sovětského svazu, avšak stal se pravý opak. Však byste nikdy nevysvětlil, proč se to tak přihodilo, proč se to stalo. Možná se Západ bojí silného Ruska, přitom se Západ nebojí silné Číny. Západ se bojí silné Číny, více než silného Ruska. Protože v Rusku je 150 milionů lidí a v Číně 1,5 miliardy. A ekonomika Číny se rozvíjí 7mílovými kroky. 5% za rok. A bylo ještě víc. Ale pro Čínu je to dostačující. Kvůli tomu potenciál. Bismarck tenkrát říkal, hlavní je potenciál. Potenciál Číny je kolosální. První ekonomika na světě. V přepočtu kupní síly. V objemu ekonomiky. Už předběhly Spojené státy. Dost dlouho tempo roste. Ale teď nebudeme říkat, kdo se koho bojí. My se nebudeme posuzovat takovými kategoriemi. Řekněme si, že po roce 1991, když Rusko očekávalo, že ho vezmou do bratrské rodiny civilizovaných národů, nic podobného neproběhlo. Vy jste nás podvedli, když říkám, vy nemyslím vás osobně samozřejmě, ale Spojené státy. Slíbili, že se NATO nebude rozšiřovat na východ. A stalo se to pětkrát. Pět vln rozšíření. Měli jsme strpení, přemlouvali jsme je. Není to potřeba, my jsme teď, jak se u nás říká, buržousti. U nás je volná ekonomika, komunistická strana už neúřaduje. Pojďte, domluvíme se. Ba co víc, už jsem to říkal veřejně. Vemte si dobu Jelcina. Byla chvíle, kdy šedivá kočka přeběhla. V 90. letech Jelcin jezdil do USA. Vzpomínáte si, vystupoval v kongresu a říkal výborná slova. Bůh ženy Americe. Řekl všechno. Byly to signály. Pusťte nás k sobě, ne? Když začaly události v Jugoslávii, najednou. Do té doby Jelcina chválili a chválili. A když to začalo v Jugoslávii, a když zvedl hlas za Srby, a my jsme se jich nemohli nezastat. Chápu, tam byly složité procesy, rozumím. Ale Rusko nemohlo kvůli Srbům nezvýšit hlas. Protože Srbové jsou nám národem zvlášť blízkým. Pravoslavná kultura a tak dále. Strádali v mnoha pokoleních. Ale to není důležité. Hlavní je, že se jich Jelcin zastal. Co dělali Spojené státy? Porušili mezinárodní právo, chartu OSN, začali bombardovat Bělehrad. Spojené státy vypustili tohoto džina z láhve. A co víc, když se Rusko ohradilo a vyjádřilo svou nespokojenost, co bylo řečeno? Charta OSN, mezinárodní právo jsou zastaralé. Teď se všichni odvolávají na mezinárodní právo, ale tehdy říkali, že je zastaralé. Je třeba všechno změnit. Opravdu, něco je třeba změnit, vyvážit. Změnilo se, to je pravda. Ale ne takhle. Ale nicméně, mimochodem, na Jelcina hned začali házet špínu. Poukazovali na to, že je alkoholik, nic nechápe, nemyslí mu to. Všechno chápal, vše si domyslel, ubezpečuji vás. Dobrá, stal jsem se prezidentem. V roce 2000 přemýšlel jsem, v pohodě, jugoslávské téma bylo pryč, je třeba zkusit obnovit vztahy. Otevřít dveře, kterými se Rusko pokoušelo vstoupit. Co víc, už jsem to veřejně říkal, mohu to zopakovat. Na setkání, tady na Hradě, když končil ve funkci s Billem Clintonem, tady, při poslední návštěvě, jsem mu řekl, zeptal jsem se ho, co myslíš, kdyby Rusko stálo o vstup do NATO? Jak myslíš, je to možné? On řekl, víš, to je zajímavé. Myslím si, že ano. A večer, když jsme se sešli, už na večeři povídá, mluvil jsem se svojí skupinou. Ne, nyní to není možné. Můžete se ho zeptat. Myslím, že naše interview uslyší. Potvrdí to. Nestojím o to něco takového vám povídat, kdyby to tak nebylo. Fajn, teď to není možné. Byl jste tehdy upřímný? Vy byste se připojili k NATO? Poslouchejte, já jsem se zeptal, je to možné nebo není? A dostal jsem odpověď ne.
Kdybych nebyl upřímný ve snaze zjistit stanovisko vedení a kdyby řekl ano, vy byste se připojili k NATO? Kdyby on řekl ano, začal by proces zbližování. A v konečném souhrnu by se to mohlo stát. Kdybychom viděli upřímné přání od partnerů udělat to. Ale tím to neskončilo. Když ne, tak ne. V pohodě, dobře. Pojďte, budem. Co si myslíte? Proč? Jaké motivy tohoto byly? Mám dojem, že cítíte hořkost z tohoto důvodu. Já rozumím. Co myslíte, proč vás tenkrát Západ odstrčil? A proč toto nepřátelství? Proč se nezdařilo vylepšit vztahy? Jaké byly motivy podle vás? Řekl jste, že zažívám hořkost z takové odpovědi. To není zatrpklost, to je konstatování faktu. Nejsme ženich a nevěsta. Hořkost a křivda, to nejsou substance, které v takových případech mají existovat. Prostě jsme pochopili, že nás tam neočekávají, to je všechno. Dobře, fajn, vybudujeme vztahy jinak. Budeme hledat styčné body. Proč jsme dostali takovou negativní odpověď? To se musíte zeptat u svých nadřízených. Já nemůžu mluvit za ně. Mohu se pouze domnívat, proč. Dost velká země, se svým názorem a tak dále. A Spojené státy. No já jsem věděl, jak se řeší otázky v NATO. Dám vám ještě jeden příklad týkající se Ukrajiny. Vedení USA naléhá. Všichni členové NATO poslušně hlasují, dokonce i když se jim tam něco nelíbí. Teď vám řeknu svědectví ohledně Ukrajiny. V roce 2008, i když se o tom hovoří, nic nového vám nepovím. Nicméně, potom jsme se pokusili vybudovat vztahy jinak. Tak například byly události na Blízkém východě, v Iráku, na účet těchto. My jsme velice měkce, poklidně budovali vztahy se státy. Já jsem mnohokrát nadhodil otázku, aby Spojené státy nepodporovaly ani separatismus, ani terorismus na Severním Kavkazu. Ale stejně v tom pokračovali. Politická podpora, informační podpora, finanční, dokonce i vojenská podpora. Šla ze strany Spojených států a jejich satelitů na teroristické formování na Kavkaze. Jednou se svým kolegou, také prezidentem USA, jsem zvedl tuto otázku. Mohu-li? To není možné. Máš důkazy? Ano. Byl jsem na to připraven. Dal jsem mu důkaz. On se podíval. A víte, co řekl? Prosím za pominutí. Bylo to tak, cituji. On říká, já jim natrhnu prdel. Čekali jsme odpověď. Odpověď nepřicházela. Já říkám řediteli FSB, napiš do CIA. Máme nějaký výsledek rozhovoru s prezidentem. Napsal raz dva. Pak jsme dostali odpověď. Leží u nás v archivu. Ze CIA přišla odpověď. My jsme pracovali s opozicí v Rusku. Považujeme to za správné. A budeme v práci s opozicí pokračovat. Směšné. V pohodě. Pochopili jsme, že rozhovory nebudou.